Takže utišíme se. Vstoupili do malé hospůdky, kterou jim nabídla Elizabeth. V hospůdce seděli opilí piráti a stále návštěvníky svou přítomnosti rušili. Celá posádka se usadila ke svému stolu a přinesl jí číšník. Po předání jídelního lístku měli piráti vykulený výraz. Co se s vámi za pánvič, co se s vámi? Já si dávám si rohlíky. Péči mám od chleba, čtyři rohlíky, to se je dětský kůl a čtyři rohlíky. To znám. Dejte mi ještě to pivo. Já si dám. Já si dám to jedno ještě z jogou. Číšník šel pro pirátský nápoj a z nenadání ho na piráty vylil. Co to má znamenat? Kapitán nahlas prohlásil. Co to má znamenat? Tady to nevydržím ani minutu. A zase jsem se nedržím. Jo, jdeme někam jinam, tady to je pravdě. Jo, jdeme někam jinam. Toto byl pro dnešek konec.